Tak jdeme. Holky, kluci, pojďte. No honem, pojďte. Kubičku. Pojď, já ti pomůžu. Jo, Česinka je šikulka. No, ty jsou šikovný. Tak pojď. Majdi, ty mu to tam blokuješ. Pojď, honem. Tady je nějaký nevrlej pán. Kymička vyndáme, to je takovej největší a nejrozmazlenější mimínek, viď, pojď. To víš, že jo. Tak.